Dobrý den, já jsem Honza Rybář a v tomto videu pojďme prozkoumat, jak fotí vlajková loď Samsung Galaxy S24 Ultra. Projdeme spolu více než 250 fotek, které jsem pořídil během několika týdnů na různých místech a v různých situacích od Prahy v mlžném oparu po jeho vinice v jarním světle. A jako obvykle, nás bude zajímat nejen, co tento model umí a jak fotí, ale obecně i to, kam se posouvá svět špičkových fotomobilů. Pojďme na to. Co nás čeká v tomhle videu? Na začátku si zhrneme to podstatné, jaké objektivy a snímače máme k dispozici a co od nich čekat. Proskoumáme tedy i to, jak funguje až stonásobné zoomování a proč někdy dává smysl fotit i do maximálního rozlišení, tedy do 200 megapixelů. No a pak už se vydáme na poměrně dlouhou výpravu od malé strany z v zahradách a nutrymi ve Vltavě Až po Jižní Moravy. A ukážeme si těch více než 250 testovacích fotek, z nichž vyplyne, co vlastně tenhle mobil nabízí. Tak a zde je tedy pohled na soustavu objektivů a snímačů. Na téhle straně jsou čtyři, to znamená ultraširokou hlavní a pak troj a pětinásobný zoom. No a samozřejmě ještě jeden objektiv je na straně přední. A pojďme tedy nejdřív si tak ukázat pár fotek z toho, co čekat od jednotlivých objektivů. Tohle je tedy ten ultraširokouhlí, který se nám bude hodit v podobných situacích v krajině a nebo samozřejmě jako obvykle v nějakých takhle složitých situacích, kde se prostě ta šíře hodí. Jasně, je to zdeformované, no ale jednou za čas to opravdu není špatné. A no, třeba tady tom obrázku z jiného sklípku, ta deformace není nějak dramatická. Tedy samozřejmě ty širokouhlé objektivy jsou spíš doplňkem, ale je to takový doplněk, který občas je podceňován a je to škoda. Třeba, když kolem vás letí páv a říkáte si, že ten obyčejný by to asi netrefil. Tak a tohle je ten objektiv a snímač hlavní, ten, který má tady 200 megapixelů a je opravdu skvělý pro podobné klasické fotky, ať už fotíte jeho moravské vinice, nebo tady nutry důstojně kráčící od Vltavy. Já tohle považuji za zcela klíčový nástroj právě pro takové ty klasické jarní fotky, ale i pro fotky cestovatelské. A samozřejmě má velký význam, jak si za chvíli ukážeme hodně podrobně, i pro využití portrétního módu. Mód portrétní tedy se nám víc bude hodit s tímhletím třetím objektivem, to je ten trojnásobný teleobjektiv. A připomenu tedy, že tady jsme v tom obyčejném, širokouhlém a tady v tom trojnásobném, čili už to jsou opravdu portréty ve fotografickém stylu. Zase všechno si ještě ukážeme podrobněji, ale pro mě je důležité vám tohle ukázat, protože je to něco, co opravdu funguje a co je velmi silnou zbraní. Ještě silnější zbraní je ale dle mého tenhle ten pětinásobný zoom, který navíc tady má k dispozici snímač s rozlišením 50 megapixelů a právě na podobných detailech je to opravdu fascinující, čili nejen ještě jiný typ portrétů, ale potom i takovéhle detaily různých opeřenců v pražských zahradách. To zase velmi podrobně uvidíme za chvilku. A právě bych řekl, že ten pětinásobný zoom s 50 megapixlovým snímačem je jednou z velkých zbraní tohohle mobilu. A tohle je můj oblíbený pohled v Praze a pokud jste viděli některé z mých předchozích recenzí, tak tušíte, co nás čeká. Tady zkrátka zkouším to, co dokáže zoomovací systém. Tak tohle pro vaše informace je ten ultra širokouhlý, tohle je to hlavní, to znamená zhruba těch 23 až 24 mm. Tohle je tedy trojnásobné přiblížení, pětinásobné přiblížení. Tady, tady je na, na maximum využit ten 50-megapixelový snímáč. A my potom můžeme jít ještě dál. Tohle je desetinásobné přiblížení, to je stále velmi, velmi kvalitní. A co mě velmi překvapilo, je, že víceméně použitelný je i tenhle ten zoom třicetinásobný. To je samozřejmě už zoom zcela digitální. Připomínám tedy, že tohle, ten pětinásobný zoom, je poslední, co vidí ten objektiv opravdu opticky a všechno další už si dopočítává a respektive tedy zoomuje digitálně, ale do těch 30 to stále ještě jde. No a samozřejmě tuším, že vás bude zajímat, jak budou dopadat ty obrázky na ten maximální, tedy stonásobný zoom, který vidíme tady. Připomínám tedy, že jsme vyšli odsud, tohle je tedy ten základní pohled a takhle jdeme blízko tady na těch obrázcích. Ani netušíte, že ten tančící zoom tam někde vzadu je, takže svým způsobem je tohle naprosto neuvěřitelné. Samozřejmě, když to začnete zkoumat podrobněji, tak už to většinou je k ničemu, nemá to smysl, je to spíš taková kuriozita, ten stonásobný zoom, ale eh, opět říkám, je to něco, co mě vždycky nepřestává fascinovat, co ty Dobili, dokáží. A ještě jedna ukázka, tohle je ten ultra širokouhlý pohled a jedeme blízko k téhle budce nebo posedu, nebo co to je, tohle je tedy ten 30 násobný zoom, stále ještě více méně použitelný v některých situacích a tohle je tedy už to 100 přiblížení, pro mě je to zcela, znovu říkám, fascinující. Možná jenom tedy dodejme, že na rozdíl od předchozí generace, tedy Samsungu S23 Ultra, tak tady je posun v tom, co ten druhý zoom nabízí. Je tady maximálně pětinásobné přiblížení. U té 23 bylo desetinásobné. Ale zase je tady větší rozlišení toho snímače. Tedy místo 10 megapixelů, je to 50, jak už jsme řekli. A nesrovnával se mi vedle sebe, ale myslím, že ty výsledky jsou relativně velmi podobné a těch 50 se. Opravdu velmi hodí, jak si ukážeme za chvíli. Když se bavíme o rozlišení, tak si pojďme ještě ukázat jednu věc, a to sice, když budeme fotit do 200 megapixelů. Standardně ty obrázky, které vám polezou z toho modelu, budou mít jenom 12 megapixelů, ale to neznamená, že těch dat tam nemůžeme mít víc. My můžeme zapnout i snímání no 200 megapixlů. Pojďme si to ukázat. Tohle je, je tedy, když nám vyleze jen ten obrázek v 12 megapixech, to je zde. No a samozřejmě je to velké přiblížení, ale nepřečteme tady moc ta písmenka. A vy už tušíte, že když teď, tak jako tady zapnu snímání o 200 megapixelů, tak se stane toto. Vidíme to? Tohle je výřez z těch 12 megapixelů a tohle je výřez z těch 200 megapixelů. A tady znovu říkám, nevím, jak moc to v praxi budete používat často, ale je dobré vědět, že to prostě dává smysl a ten rozdíl je vážně v těchto těch detailech, že jsou situace, kdy se nám opravdu může hodit použít to vysoké rozlišení pro práci s detaily nebo třeba pro uložení některých významných fotek. Stejně tak je ten 200 megapixelový záznam šikovný, třeba kdybyste tady chtěli vytáhnout tyhle ty opeřence, opět je to pro mě vlastně fascinující, jsme daleko, máme v rukách mobil, ale přesto je možné takto přijet blízko a vytáhnout poměrně velké detaily. Čili tohle je možná důležité, já dřív jsem poměrně často schazoval význam těch velkých snímačů, ale v téhle jaksi nové době to přinejmenším znamená, že jsme schopni do toho obrázku získat mnohem víc detailů a samozřejmě vždycky nám tam bude fungovat to že máme k dispozici velmi kvalitní zoomy, protože ten 200 megapixelový snímač funguje jako významný prvek při zoomování. A nyní se spolu vydejme už na tu avizovanou procházku a začněme tady třeba v Praze, jenom já připomínám, že v tom rychlém průletu si budeme ukazovat opravdu hodně fotek, protože mi jde o to, abyste zahlédli nějaký celkový pohled na to, co se vám s těmi obrázky bude dít, když se takhle vydáte třeba do jarní Prahy. Pro tu připomínám, že všechny tyhle Fotky jsou zcela neupravené, tedy takhle přesně mi vypadly z mobilu, vůbec jsem na ně nesahal, jen jsem je sem dal e, do tohohle videa. A tady vám chci na začátek ukázat, co vlastně mi přijde jedna z těch nejsilnějších zbraní tohoto mobilu. A to je univerzálnost využití zoomu. E, pokud asi tušíte, že na malé straně je takhle možné fotit tyhle krásné pávy, je to tady v téhle té zahradě a ty pávy samozřejmě jsou mým oblíbeným zdrojem testovacích fotek. Prostě se jsem vždycky vezmu nějaký foták nebo mobil a zkouším. Je už se tady, jak vidíte, různé věci, včetně poletujících pávů. Tady to je to v ultra širokouhlém objektivu. A pro mě je, jak jsem zmiňoval, tohle vždycky test toho, co od toho konkrétního modelu je možné čekat. A tady vidíme, že to vlastně vypadá překvapivě dobře. Znovu prosím, ty pávy jsou poměrně daleko od nás. Já mám v rukách mobil, sice špičkový mobil, ale pořád to je mobil, který nemá žádný velký objektiv. A když takhle projdeme to, co se nám tady děje, tak vidíte, že tahle ta pohotovost v rychlém přepínání různých záznamů, různých snímačů, různých objektivů je opravdu úžasná. A třeba tahle ta pasáž pro mě mě opravdu přesvědčila, že to je mobil, který si zaslouží naši pozornost. Prostě ty výsledky jsou pozorovné. Pochopitelně tyhle fotky Nebudou sloužit k tomu, abyste z nich dělali zvětšeninu 6x3 metry, ale pro rychlé focení v podobných situacích jsou zcela úžasné. Tady jen připomínám, že je možné to pak případně cvakat i do těch vyšších rozlišení, jak jsme si ukazovali před pár minutami. Tedy, tohle berme jako jeden z klíčových testů, v kterém tenhle mobil opravdu obstál. A znovu říkám, pokud fotíte mobilem, tak víte, že kvalitní výkony v tom přibližování je něco, co se extrémně hodí. S čímž třeba zrovna většina iPhoneů, které já nosím vždycky v kapse, nemůže moc soutěžit a ty výsledky jsou tady vážně pozoruhodné. Tak tady se ještě podívejme na pár portrétů tohoto krásného páva a můžeme jít zase o kousek dál. V dalším kousku se pojďme podívat sem na akci Samsungu, ale ne tak nutně kvůli Samsungu, ale kvůli tomu opravdu zásadnímu, co tady vidíme, a to sice kvůli testu portrétního módu. To je pochopitelně jedna z dalších oblastí, kde se vždycky láme chleba, protože je to něco, s čím opravdu hodně budeme pracovat. A tady tedy díky této dámě že mi dovolila to vše na ní vyzkoušet a vidíme tady opět rychlý průlet tím, co od portrétního moru čekat a opět jsem byl tady velmi spokojený. Připomínám, že to jsou zcela neupravené fotky v přirozeném světle, prostě tak, jak mi vypadly přímo ze stroje, ať už tady v těchto těch světech širokouhlých, anebo tady v těch opravdu klasických portrétech, to znamená focených z odstupu a z dálky opět kouzlo, práce s přirozeným světlem. Ať už tedy se světlem od dveří, od okna, anebo tady potom už potom dále ve takové hlubší zóně toho prostoru, kde opět tedy vidíte, jak si s tím Samsung poradila. Já musím říct, že jsem velmi spokojený. Ta práce s barvami, práce s rozmazáním tady opravdu je velmi pozoruhodná. Čili za mě portrétní mod je něco, na co se můžeme spolehnout. Tady ještě ukázka toho, jak to funguje venku v průchodu. Opět výsledky velmi, pozoruhodné. Samozřejmě je důležité pro jistotu připomenout, že ta rozmazanost je softwarová, to znamená, tohle je něco, co vám vytvoří algoritmus v mobilu, nikoli v optika, tak jako jste třeba zvyklí u vodáků, no ale tak to prostě je a vypadá to stále lépe a lépe. A když už jsme tady na té akci Samsungu, tak tady ještě zkusme pár dalších věcí, třeba tady nějaké detaily v makru, jak jsme si už říkali, ta využitelnost tohoto mobilu je opravdu velmi pozoruhodná jak jsem zmínil, pro mě je nejsilnější stránkou toho všeho prostý fakt, že v rukách kohokoliv to prostě přinese výsledky, které potřebujeme, ať už budeme fotit z dálky, zblízka detaily nebo cokoliv pojďme teď dál Prahou a pořád pro mě je fascinující zkoumat to přibližování, to zoomování. Tady stojíme tedy na mostě a já takhle přijedu na to zajímavé světlo v pozadí až do té zóny toho třicetinásobného zoomu. Prostě je to něco, co se v dobrém světle dá pro nenáročné využití vlastně použít. No a pochopitelně prsty vám nedají, abyste neklikli i na to stonásobné, to už, jak jsme si řekli, na hraní, no ale budeš. A tady zase oceníte to ve chvíli, kdy budete v různých složitých situacích a kolem vás, tak budou jezdit tramvaj a budou pobíhat psy a lidé a vy budete vědět, že samozřejmě za cenu nějakých kompromisů v kvalitě, ale to zoomování prostě je možné a je využitelné. Proč o tom takhle mluvím, je to, že tohle je vlastně věc, která na mých oblíbených iPhonech příliš nejde, respektive teď jde na té 15C Pro Max. Tam je alespoň ten pětinásobný zoom. To ale nechme stranou a pojďme dál Prahou zase v takovém tom turistickém módu, kdy se proplétáme městem, zkoušíme, co to dělá a já opět nechám na vás, abyste to celé posoudili, co od tohohle modelu vlastně můžeme čekat. Samozřejmě teď tušíte, že já takhle cvaknu až do toho stonásobného přiblížení, ale mnohem důležitější a využitelnější je to, co vidíme tady. To je takové to pěti, desetinásobné, které nám opravdu umožní, abychom fungovali běžně v takovém tom turisticko-rodinném prostředí a provozu. A ještě můj oblíbený pohled na tuhle část Prahy a připomínka toho, že ten Klíčový samozřejmě bude ten základní objektiv, ale pokud by vás to zajímalo, tady to je z nějakých mých kurzů, ocení iPhone nebo mobilem, i pro záběry z učeben, z nemovitostí, z prostorů, je to prostě úžasná věc, kdy jsme schopni nadspat tam nebývalé mnoho dat. Jasně, to zdeformované, jasně, nemusí se vám to úplně nutně líbit, ale opět, čas od času se nám to hodí. A jak už jsem zmínil, ta univerzálnost je zkrátka ta největší zbraň, kterou nám tenhle ten mobil z kategorie vlajkových lodí může nabídnout. Pojďme dál, zase moje oblíbené místo a mlžný opár někdy počátkem března. Tady nám plují různí opeřenci a můžeme opět zkoušet, co to udělá v různých protisvětlech, v zúmech nebo v kombinaci zvířat a různých turistů. Opět sami posoudíte, že se s tím dají podnikat opravdu pozoruhodné věci a v té rychlosti, možnosti přepínání různých úhlů a zoomů já jsem byl prostě velmi spokojen. Tady je na vás, abyste si jaksi našli vaši hranici bolesti, kde bude ta zóna, kde už budete mít pocit, že to zoomování je prostě moc, ale takové to letmé, rychlé zazumování vám prostě na výsledky pravděpodobně lepší, než budete čekat. A další zvíře z mých oblíbených, který tady nutrie spokojeně vylézá a tohle je zase kategorie fotek, která je zásadní, protože vám dovolí zachytit různé sekvence toho, co se děje kolem nás. Tak tady pojďme se podívat, co to zvíře od nás bude chtít. No, já si myslím, že bych chtělo něco k snědku. Vidíte, tady mi tady nádherně zapouzovalo, bohužel k snědku jsem nic neměl, tak mi řeklo, že mám smůlu a ať si najdu někoho jiného na focení, což jsem pak i našel. Házím tady na vás obrovské množství fotek a to kvůli tomu, abyste neviděli fotky izolované, což často podle mě nevede k nějakému obecnému posouzení. Chci, abyste opravdu se mnou se ocitli v těch ulicích Prahy a šli tak se mnou, když čas od času vytáhnu z kapsy tenhle mobil, něco vyfotím a abyste posoudili, jak to celé bude dopadat. No a skoro okolností jsem se vydal i sem do vinného sklípku na Jižní Moravě, pár fotek s použitím nočního režimu, to uznáme a tady z dalších z křestu ohněm na jedné z firemních akcí. Tady byla opravdu naprostá tma. A tady pokud máte dojem, že to celé je takové už trošku zašuměné a zrnité, tak vězte, že tady skoro tady se nedal číst tom málu světla, které tady bylo, navíc ty muzikanti se hýbou, a ač můžete klidně třeba říct, že máte pocit, že toho šumu je tam moc, tak naopak ta, ty výsledky v daném světle jsou opravdu velmi pozoruhodné. Takže klobouk dolů. A e, pojďme ještě klidně níž. Zase pár ukázek toho, co nám tady dovolí různé zoomy, ultra úhly, objektiv zazumováno máme zde. Případně kdybyste chtěli vidět nějaké kouzla se svíčkami nebo archivními víny. No a ráno, pokud by vás to zajímalo, tak na snídaní můžete zahlednout takovéhle krásné motorky. A tady jenom připomínám, že často bývá opomíjeno, jak důležité je využívat portrétní mod pro focení neportrétních věcí, tady věcí, kde nejsou lidi. Tady ta motorka je cvaklá právě v tom portrétním moru, to znamená to pozadí jest rozmazáno uměle. Jenom tak nenápadně připomínám, že to je důležité si s tím hrát, protože náš mozek touží potom vidět to vše ve 3D. A pojďme ještě ven k téhleté boudě, kterou jsme jednou zahlédli, pár obrázků z dálky, zblízka, ještě jednou stonásobné. No, nechám na vás, a pár ještě tady ukázek toho, co je možné od tohohle mobilu čekat. Já vím, že už se trochu opakuji a už nechcete ode mě slyšet to slovo univerzalita a spolehlivost. Ale ta univerzalita je opravdu kouzelná. Tady pohled směrem do krajiny a nakrétající stromy, prostě úžasná scenérie a opět musím říct, že ten mobil vás tady podrží a nabídne vám, že ty fotky prostě dopadnou tak, jak chcete. Samozřejmě můžete mi je namítnout a budete mít pravdu, že i toho odpadu je poměrně hodně. Někdy se něco rozpadne, někdy už něco ne nedopadne kvůli přílišnému zoomování, to je jasné, ale pro mě opět primárně ne o to, abyste v tomhletom moři fotek zahlédli to zásadní, že co můžete od tohohle stroje čekat, pokud ho budete mít v kapse a pokud tak poklidně půjdete krajinou, ať už Prahy nebo třeba tady Jižní Moravy. A já za sebe můžu říct, že jsem s těmi výsledky byl velmi spokojený, byť samozřejmě v takovéhle nádherné jarní krajině se to moc pokazit nedá, i když vlastně někdy docela dá. No a těmihle pohledy na pomalu se zelenající vinice se tedy pojďme rozloučit s tím letním průletem a doufám, že jste získali ode mě to, co jste získat potřebovali. Nějaký si přehled. My nemůžeme úplně vynechat věc zvanou video. Já, pokud jste viděli nějaké z mých předchozích recenzí, se snažím video trochu vyhýbat, protože v něm nejsem tak kovaný jako ve fotkách. U fotek jsem schopný vám říct naprosto přesně na co pozor, co funguje dobře, co méně. U toho videa jsem <laughs> schopen udělat jen to, co tady dělám a to je spustit vám pár ukázek a nechat na vás, dali se vám líbí nebo ne. Můj nepříliš poučený názor je, že samozřejmě ty výsledky jsou opět takové, jako bychom čekali u tohohleto stroje, ne zrovna levného, prostě můžeme točit dokonce až do 8K, což jsem tedy nedělal, neskoušel, to je už spíš taková kuriozita, ale tyhle ty obrázky jsou ve 4K a opět výsledky velmi, velmi solidní. Tedy ani v tomhle smyslu zklamání nebudete. Tedy díky moc za pozornost, držím palce, ať jsou fotky krásné a mějte si fajn, já jsem Monza Rybář.